Může být vaše pokožka díky tělovému mléku 100x krásnější, 52x jemnější, viditelně 2x hladší? Odpověď zní ano a jde to velmi jednoduše. Vyživující tělový krém Milan se střebává hluboko do suché pokožky. Díky této hydrataci bude vaše pokožka 100x krásnější už za jeden týden. Tělový krém Milan. Tak jemný, že se z toho úplně pot...